Píše se rok 1944. Z terezínského geta jsou pravidelně vypravovány vlaky na východ. O hladký průběh těchto transportů se stará transportní oddělení, jež spadá pod židovskou samosprávu. Odvážej poslední kulisy. Nakládali už ráno. Celý Terezín je na nohou. Na co jste čekali, pánové? Inspekce Červeného kříže je pryč? Film o darovaném lázeňském městě v kufru. Už není třeba hrát divadlo. Konec maškarády, sevině. Pro boha Munku, ne tak nahlas. Ale hovno, jinak to klidně slyšej, komedianti. Stejně jsou dneska všichni na mol. Však taky mají co oslavovat. Páni inspektoři ve Švýcarsku už jistě sepisují srdcerivnou zprávu o židovském ráji na zemi. Není divu. Strávili ve městě sotva 6 hodin. Obersturmführer Rahm by byl skvělý režisér. Musím na vzduch. Vyhodí už někdo toho psa. Motá se tu pod nohama. Jedeš, potvoro! Smrdíš. Máš smrt na jazyku. No to my všichni. Mimochodem, pánové, četli jste včerejší oběžník? Opakovaně upozorňujeme, že nikomu nepatřící mrtvoli se smějí vynášet nejpozději do 9 hodin ráno. Takže prosím vás, kdyby se snad někdo z vás rozhodl zaklepat bačkorama, učiňte tak před 9 hodinou raní, ať nemusíme celý den větrat. Co tu vlastně dělá ten pes? To zvíře musí pryč, držení zvířat v getu je proti předpisům. Janovic má pravdu. Nenechám se zastřelit kvůli psovi. Stalo se něco? Ten pes je tu pořád. Zřejmě pacítím od filmu. Asi ho zapomněli zbalit s tou ostatní parádou. Co tenhle? Podívejte se na něj. Mele z posledního. Čumák má jako žhavý uhlí. Možná počítali s tím, že ho sníme. Povídám, že je na chcípnutí. Jo, no tak to je tady správně. Štajne, pro boha! Pozor, že by konec války. Pes nad cimře je proti předpisům. Měli bychom to ohlásit. Pokud vím, Sturmbannführer Goss je vášnivý nimrod. Když ho požádáte cukr, jistě ho pro vás rád zastřelí. Ten pes potřebuje pít. A vy zase potřebujete oholit, pane Popr. Dohodli jsme se přece, že se tu budeme všichni denně holit. A vy, kdy jste měl naposledy břitvu v ruce? Promiňte, přeslechl jsem to číslo. Můžete mi ho zopakovat? Já mám břitvu v ruce den co den, pánové, ale dosud jsem nesebral dost odvahy, abych... Žerty stranou, Štajné. Tohle je vážná věc. Pan Popr by se měl oholit. Ano. Takhle dělá ostru celému oddělení. Tak si mě nepřívejte. Prosím, jste si jistí? Ale nejdejte napít tomu přesku. Já jenom nechci, aby si o nás mysleli, že jsme nějací trhani. Já před válkou, když na to přišlo, tak jsem se holil i dvakrát denně. Jo, a krátil si daně, co? No dovolte. Byl jsem v úřadě dvakrát vyhlášen zaměstnancem měsíce. Podobný narážky si vyprošuju. Vy sám jste se s tím přece několikrát chlubil, nebo se pletu? Začneme tady hned. Ano, ve.
A cukr má pravdu, pane Popre. Měl byste na sebe trochu dbát. Co tomu řeknou vojáci Rudé armády, až Terezín na svobodě? Vy jak si vítáte nás... takhle neupravené? Já... Prosím. Prosím. Máme práci. Už otáhli. Jediný, co po nich zbylo, je tráva natřená na zelenu. Všivej, Terezín. Co tak vejráte? Volali z hora. Je ohlášen další transport. Kdy? Zítra večer. Musíme připravit nový seznam. V ústředí a na evidenci už začali. Hergot, to už přece musí být poslední. Pane, stihnou nás všecky. Pánové, dost řečí, jdeme na to. Věkový skupiny, země původu, kategorie osob. Ale Hergot, proč my? Ráno jsem viděl několik bosých kluků u Šlojsky, kopali s míčem. No co to zůstal po filmařích? Nohy měli do krve roštípané odblech a štěnice. Zrovna takové jsem učil. Proč je mám teď vybírat? Na takové otázky teď není čas, takže pánové... Kolik? To je správná otázka. Jaký je číslo? 2117. Kurvy. To je skoro dvakrát víc než poslední. Tak se do toho pustíme, pánové. Prosím, diktujte. Můžu? Jo. 67 tisíc, takže pane Popr, jako obvykle. Číslo, jméno, jo, moment, někdo na infekčním? 67 tisíc, 232. Musíte to zrychlit, starý pane, takhle bychom se s tím loudali až do rána. Odpuste, ale ta písmenka jsou moc malá. Já vám věřím, ale předběžní listiny musí ještě projít a schválit komise. Počítejte s tím, že vznesou námitky, jestli se jim zase trefíme do chráněnců. A já bych se taky rád dostal do postele. Takže bych prosil, číslo, jméno. Je to jen pár kapek. Aspoň nebude takový dusno. Už ani nevím, kdy jsem se naposled pořádně vyspal. Moje řeč, cukr. Nejvyšší čas zalíst do pelechu. A hotovo. Mám pocit, jako kdybych ty cetli střel celou věčnost. Jo, skočíte s tím na evidenci, pane Janovici. Poslyšte, napadlo vás někdy, jak se člověk musí cítit, když mu poslíček předá tenhle úzký proužek papíru? Ale s tím si nelámte hlavu. Vypadá to, že možná ještě stihnem koncert. V drážďanských kasárnách zase hrají? Jo, a bude nabito, posledně byli výborný. Takový maličký lístek, jízdenka na vlak.
má tu moc vše změnit. No, tak už to tam zaneste, ať pro dnešek můžeme zavřít, jo? Jistě, umýt se ruce, vyčůrat a spát. Hlavně buďte rád, že nám na vedení všechny jména odklepli. Nebo byste tu chtěl snad strávit celou noc? Všichni jsme se na tom nadřeli, pane učiteli. Tak už to nezdržujte, nebo nám nakonec ještě nějaký to jméno vyreklamujou. To je fakt. Jakmile jsou citli z Cimry, už nemají nárok, tak sebou hoď. Promiňte, promiňte. Jen jsem si představil ten pocit, když se na Cimře objeví poslíček. O čem přemýšlí? Je tam i mé jméno, jméno mého otce, bratra? Učitele. Lonko, kušte. No jen ho nechte. Máš pravdu, Jakube. Lidé se občas těžko smířují s odchodem někoho blízkého, byť je to třeba jen jejich učitel. Blbost. Jméno kohokoliv jiného na seznamu je úleva. Každý z nás se bojí především o sebe. Teprve potom začne litovat i ostatní. Vy musíte být velice nešťastný člověk, pane Stein. Neříkejte mi, jaký jsem. To si nechte pro svý žáky, pokud ještě vůbec budete nějaký mít. Nic o mě nevíte. Třeba bych rád věděl. Lituju, budete se muset pohlídnout v jiné třídě. Co, připadám ti směšný, Jakobe? Ale hovno. Možná, že bys ty cetly mohl odnést ty? Je to snad moje práce? Ne, jen jsem měl chvíli pocit, že se na ní nejlépe hodíš. Co tím chceš sakra říct? Proč bych měl zrovna já chodit s cetlama? Zřejmě, protože máte nejmladší nohy. Smůla. Cetly jsou jeho starost. Pro boha, tolik řečí pro pár schodů. Už s tím dejte pokoj, Janovici. Jo, půjdete tedy vy? Prosím, já už svou práci odved. A jste na ní hrdý, pane Cukra? Jen plním to, co mi bylo uloženo. Důsledky mě nezajímají. Zvlášť, když v nich nefiguruje vaše jméno, že jo? A vaše jméno tam snad je tajné. Ještě jsem se nedíval. Tak půjdete vy, pane Štajne? Mě vynechte učitelský, řekl jsem vám to snad jasně. Ano, já půjdu. Má-li to být nejkratší cesta do postele. Počkejte, takhle nemluvte, pane Popr. Koncertuji zjemně nestihnu, tak bych se rád alespoň vyspal. Je to snad hřích? Své blízké posíláme do pekla se stále menšími výčitkami. Cvak, jméno, číslo, cvak, cvak. Hrajme si na boje, pánové. Dokud to ještě jde, pane Janovici. Dejte mi ty cetly a běžte si lehnout. Já je odnesu. Guten Abend, meine Herren. Herr Kommandant, seznam je kompletní. Pardon. Die Name Liste ist komplett hier. Právě jsem chtěl jít na samosprávu. Zeigen Sie mal. Gut. Haben Sie etwa Probleme? Nein. Ale sind Ordnung, ja? Herr Kommandant. Und Steiname? Dvoje jméno, taky na seznam? Entschuldigung, promiňte si, bitte, aber... Hast du Angst? Máš ti strach? Schaut mal an. Steht wie erschlagen. hey du, ist das Kaddisch? Pro kto ti modlíš, Jude? Bist du taub, Alter? Zapsa, modlí se. Er betet für den Hund. Ha? Für einen Hund? Měli jsme to nahlásit, já jsem to říkal, měli jsme to nahlásit. Měli jsme ho wo ist der Hund? Na, wo ist der Hund? Herr Kommandant, chystali jsme se to nahlásit. Das ist eine schöne Geschichte. Ein Hund, Pes. Je horko, potřebuje se napít vražízeň. Das ist gegen die Vorschriften. Ich muss den Hund střelit. Bum. Ano, ano, zastřelte ho, pane veliteli. Je to proti předpisům. Gegen Vorschriften. Schießen, schießen. Nechte ho žít, pane veliteli. Wen den Hund? Ein weiterer Humanist? Na gut. Zwei für Hund, dva pro Pes. Já budu auf die Transportliste Pes na Psati. Ein Hund. Moment. Aber zwei dagegen. Nein. Ich muss Pes strzelit. Pane Steine. Pane Steine. Humanist oder Realist? Pro mě za mě, ať si ten čokl chcípne sám, až přijde jeho čas. Škoda čistý podlahy. Bitte? Ich sagte, mir ist egal. Andererseits, jeder solle sein Leben bis zu seinem Ende durchleben und krepieren erst, wenn seine Zeit gekommen ist. Ja, ich verstehe. Du hast also Hunger, was? Marsch hellat, Jude. Heute ist euer glücklicher Tag, Herr Sturmbannführer Narodil Dietjetnes. Heute,
eine Tochter. Gretchen. Also der Hund darf leben. Danke schön, Herr Kommandant. Gut, aber einen Moment noch. Ein Name auf der Liste fehlt. Jeden Name Chibiet, jeden Pes ist Britsch. Ein Hund weg. Also, einer von euch, jeden Mann und wie auf Seznam. Und Hund kann leben. Alle Topsitzet, Herr Kommandant. Sie wollen doch nicht sagen, dass es nicht gerecht ist, wenn ihr Prominenten den Abschaum der Gesellschaft ersetzen sollt. Ja, ja, sogar ein so elendes Tier hat ein Recht auf Leben. Sie selbst haben die Entscheidung bereits getroffen. Morgen um 5 werde ich die Namenliste auf meinem Tisch haben. Wenn ich darin nicht einen Namen von euch finde, verstehen Sie? Ein Name, einer von euch. Dann fahren Sie mit dem Transport alle ab. Morgen um 5. Ich wünsche eine angenehme Nacht, meine Herren. Tak, a jsme v hajzlu. Einer von euch? Jeden z vás. Jeden z nás. Slyšeli jste? Nebo jedete v transportu všichni, nové? Byl opilý ráno, si nebude nic pamatovat. Ten si bude pamatovat každý slovo. Viděli jste, jak se bavil? V 5 chce mít jméno jednoho z nás na stole. Morgen um 5. To ten všivej čokl. Já si dojdu pro lopatu a rozsekám ho na kusy. Jakobe. Ale hovno. Říkal jsem vám, ať se s těma cetlema jde hned. Co to říkalo prominentech? Že abychom si nemysleli, že se nás to netýká. Ale to přece nejde. Uklidněte se, pane Cukr. Mluví z vás strach. A proč bys se sakra měl uklidňovat? Neslyšel jsi toho nácka? Není divu, že je podělaný až za ušima. Co je vám? Nic. Jen mě napadlo. Proč bych se vlastně já měl třást strachy, když se mě to vůbec netýká? Že ne? No, jistě, že ne. A vás také ne, Munku. Pokud má někdo z nás nahradit psa, který byl ušetřen transportu, pak se to týká pouze těch, kteří se za jeho ušetření zasadili. Že, pánové? Jste hlavička, Cukr. Bravo. Nás se to vlastně vůbec netýká. Bravo, bravo, příteli. Nietzsche by z vás měl radost. Copak? Zdá se vám snad můj výklad celé věci nesprávný? No naopak, abych řekl, že přesně vystihuje váš charakter. Já jsem od začátku přece tvrdil, že pes je proti předpisům. To já jsem křičel šísn. Vy jste křičel šísn, já si dojdu pro lopatu a rozsekám toho psa na maděru. A proč bychom tedy zrovna my dva měli nést následky za to, že jste vy tři prosadili jeho záchranu? Tak člověče, řeknu vám, vás je do úřadu škoda. Vás je škoda i do synagogy. Vy nebejt žid, mohl jste dokázat veliký věci. Kdo ví, třeba byste dneska zapíjel s Gosem narození jeho dcery Gretchen, že jo? Tohle už přeháníte, Štajne. Myslíte? Kvůli tomu, že jsem nechtěl koukat na to, jak si nějaký ožralý prase dělá terč z chudáka zvířete, mám zítra nastoupit do vlaku? Ale děte, neříkal jste, že nás stejně stihnou odvést všechny? Tak co na tom sejde? Jakým transportem pojedete? Vy zapomínáte na naše pravidla, Herr Cukr. Aby jsme někoho zapsali do tohohle seznamu, musíme ho schválit jednohlasně. Ale to je absurdní. Absurdní je, že si tu na mě otvíráte zobák. Přestaňte z nás laskavě dělat obětní beránky. Víte co, držte hubu všichni. Co to děláte, pane Popra? Píšu na seznam svoje jméno. To ne. Tak ho prosím zase škrtněte. No počkat. Proč ho nenecháte? Je to jeho svobodná vůle, tak ho nechte. No to v žádném případě. Já už jsem se rozhodl. Podívejte na něho, jak vypadá. Už týdny se neholí, skoro nic nejí. Přestalo sebe dbát. Třeba opravdu chce říkám do toho vám, zapomeňte na to. Dáme mu na cestu náš příděl chleba. I cigarety mu dá. Ne. Já vás nechápu, Janovici. Za to já vás chápu velice dobře. Že vám není hanba. Pan Popr se rozhodl sám. Máte snad právo jeho rozhodnutí zpochybňovat. Ať se napíše. Jasně, ať se napíše. Že jo, Popr? Ano. Už se nemusíte dál dohodovat. A já se budu konečně moct vyspat. No. Pak mě tedy připište taky, pane Popr. No, tak taková gesta jsou snad zbytečná, ne? Napište mě, prosím, pane Popr. Ale jedno jméno přece stačí. Tak ho tam napiš, dětku, když potom tak touží. Aspoň budeš mít v dobytčáku společnost. To nepůjde. Počet musí souhlasit.
jen jedno jméno. Ke schválení každé osoby musí být dán souhlas všech přítomných a já souhlas k zapsání ani Janovice, ani Popra nedám. Alespoň prozatím ne. Co myslíte tím prozatím? Co? Soud. Soud? Ano, soud. Navrhuji uspořádat přelíčení. Každý z nás se stane obhájcem a žalobcem zároveň. Ve své obžalobě ukáže na jednoho z přítomných a zdůvodní, proč by právě tato osoba měla být zapsána na seznam. V obhajobě pak vysvětlí, proč by jeho jméno na seznamu naopak být nemělo. Až se kolo štěstěny otočí jednou dokola, každý napíše svou volbu na papírek a hodí tady do mýho klobouku. Z těchto jednotlivých rozsudků pak vzejde jedno jméno a to bude zapsáno do zítřejšího transportu. Vy jste blázen. Máte snad lepší řešení? Blázen! Čtáte představu, jaké důsledky to může mít? Mám. Jedno místo v transportu náhradou za psa. Je to jako boží soud? Mně se to líbí. Dobrá, vidím, že jste se rozhodli. Pak tedy suďme a buďme souzeni. Ale Štajn je ve výhodě. Je to vystudovaný právník. A co vám nijak nebrání hodit moje jméno do klobouku? To také udělám. Vy jste totiž šílený. To nám povíte až ve své žalobní řeči, pane Cukr. Všichni jste šílení. Tímto se zavazuji, že v případě, bude-li má osoba na konci přelíčení označena největším počtem hlasů, zřeknu se všech výhod plynoucích z mého pracovního zařazení na tomto oddělení a akceptuji bez námitek zapsání svého jména na transportní listinu. Prosím, pane Cukr, tady je pero. No, podepíšu, ale je to šílenství. Promiňte. Pane učiteli, jste na řadě. Je to jejich vítězství, pánové. Doufám, že si to uvědomí. Pejsku, pojď sem. Nemáš blechy? No, prostě to víš, že máš, jak bys neměl, když je máme všichni. Máš tak velký čení. Co je frňák? V neděli, když se v ulici otevřou, tak je ve vzduchu cítit vůně svátečních obědů. Já měl naposledy mámovku. No, bombej chlastej, no, voda, vodička, tak. Pane ale, Popr... milej drahý, nemůžeš se mluvit, nemůžeš. Pojď za mnou, tudy, tak. Tak a teď běž, nevíte, a už se nevracej. Pane Popr. Tak, ukažte. Teď už jen zbývá určit pořadí. No, takže čas na můj klobouk. Poprosím vás, abyste každý napsal své jméno na papír, čtyřikrát ho přeložil na půl a hodil do klobouku, ať můžeme určit, v jakém pořadí budeme mluvit. Navrhuji, jestli s tím souhlasíte, aby nejdřív zazněly všechny obžaloby. Vy jste kanon, Štajne. Jestli budu mít někdy opletačky se zákonem, obrátím se na vás. Jo. Není tu pan Cukr. Už zás? Není mu dobře. Si mu chybí vitamíny. Počkáme. Pánové, já jsem jen obyčejný úředník. Já
A proč nemůže začít někdo jiný? Protože jste byl vylosován jako první. Ano, ale co pak nevidíte, že mi není dobře? Nikomu z nás není v téhle chvíli do zpěvu, pane Cukr. To jméno, Cukr. Prosím. Koho vyberete do transportu? Já nemohu, mám slabé srdce. Nemůžete, v pořádku. Slyšeli jste, a pan Štajn je právník. Je jasné, že v tomto stavu nemohu začínat, je to tak? Jistě, každý má právo vzdát se své žalobní řeči. Prosím. Kdo je na řadě po panu Cukrovi? Posaďte se, pane Cukr, ať můžeme pokračovat. Prosím. Štajn, ano, žaluju vás, Štajn. Jste zákeřný a nevypočitatelný člověk. Balamutíte nás zdánlivě odbornými řečmi a přitom jsou to všechno jenom právní kličky. Ale na mě to neplatí. Mě hlavu nezamotáte, rozumíte? Mé srdce... Srdce si schovejte na obhajobu, pane Cukr, co se týče žaloby, vyjádřil jste se celkem jasně. Můžeme pokračovat, pánové? Pane Popr... Dětku, seš na řadě, slyšíš? Jakobe. Pane Popr, řada je na vás. Můj otec říkával, že ten, kdo zachrání třeba jen jeden lidský život, zachrání celý svět. Ale je tento svět záchrany hoden? Žaluji pana Munka. Co? Mě? Jak to mě? Vůbec ho neposlouchejte, ten dědek ani neví, co mluví. Ovládejte se, Munko. Ale hovno, sám se zapsal na seznam, tak ať žaluje sám sebe. Podívejte se na něj. Klidně na člověka ukáže a myslí si, že to spraví blbou modlitbou. Chcipni, dětku. Jakobe, tvé vlastní chování ospravedlňuje rozhodnutí pana Popra. Co? Tak ty taky? Další, co se sám hrnul do vlaku a najednou se mu zachtělo zůstat pěkně v teple. Ty hajzle, spikli jste se proti mně. Pfuj, smůla, pane učiteli. Možná by vám slušila role mučedníka, ale já dávám přednost jistotě. Ať jede dědek, ať se smaží v pekle i s tím svým čoklem. Prosil bych to jméno, Munku. Žaluju Popra. Pane učiteli, teď vy. Pánové, naučil jsem se žít mezi světem, jak jsem ho znával dřív, a hrůzami, které jsou mi nabízeny zde. To, co jsem zpočátku vnímal jako sen, se stává skutečností a naopak skutečnost se často pozvolna mění ve vysněný blud. To je prostě schizofrenie, ale já to považuji za lék. Způsob, jak reagovat na skutečnost. Když se dnes z transportu zachráním já, přinese to nevyhnutelně zkázu někomu jinému. Jak tedy člověk může zůstat nevinný? Ano, i já se cítím vinen. A jméno, pane učiteli? Nikoho z vás neuznačím. Je to mé právo, pokud se nemýlím. To ano. Zbýváte tedy vy, Štajne? Dobře. Žaluji sám sebe. Tím pádem se pochopitelně vzdávám obhajoby. Čas na cigaretu, pánové. Pan učitel, cigaretu? Víte přece, že nekouřím. Tak. Vypadáte unaveně. Jsem unavený. Vidíte, já myslel, že se bavíte. Zdání občas klamé. Jste samé překvapení. Třeba i já užívám lék, o kterém jste mluvil, pane učiteli. Jenže mě už nepomáhá. A kde vyberete tu jistotu, že si svoji volbu ještě nerozmyslím? Zbývá přece ještě jedno kolo. Co já vím?
jestli mě Popr svou obhajobou nepřesvědčí, abych se oholit jinde. A to byste přece neudělal. Dám týdenní příděl chleba. A margarín k tomu? Margarín? Bez tak ho nebudete mít na co namazat. A chcete přece pečovat o své chatrné zdraví, ne? Tak dobře. Domluveno. Tak od zítřka, úředníčku. Jedna moje tvář se teď dívá na vás, pane učiteli. Ale ta druhá se dívá za vlakem, ve kterém odjel někdo, komu vděčím za všecko. Za postavení, kariéru, za všecko. Ale já jsem pro něj nedokázal udělat vůbec nic. Chcete říct, že... Zůstal na seznamu. Transport do Osvětimi. Já se jenom díval, jak balí kufr a nehnul jsem prstem. Ale rodinní příslušníci přece... Doktor Karl Wiener, advokát, 46 let. Váš přítel? Pánové, měli bychom pokračovat. Navrhuji ponechat pro obhajobní řeči stejné pořadí. No to ne, to ne. Jen klid, pane Cukr, už jste to jednou zvládl, zvládnete to i po druhé. Pánové, já důrazně protestuji proti tomu, abych opět začínal. Berte to z té lepší stránky, zase to budete mít dřív za sebou. Ale... Prosím vás, přece v téhle pokročilé době nebudeme znovu losovat. Nezdržujte to, ať se ještě trochu vyspíme. Hlavně, ať už to máme z krku. Dobrá tedy. Ale spravedlivý to není. Nechci odjet. Já vím, že ve vašich očích nejsem nic. Přesto nechci odjet. Neustále jsem terčem posměšku. Máte mě za zbabělce. Ale můj strach je strachem o život. A právě to je důkazem toho, jak silně na životě lpím. Nic jiného totiž nemám. Nemám ženu, děti... Nemám vlastně ani přátele. Život ale mám a není zbytečný, pokud si ho vážím. Prosím vás, neposílejte mě pryč. Pokud zítra nastoupím, tak zmizí všechno, co ještě dává smysl. Je to všechno, co jste nám chtěl říct? A co pro Boha ještě chcete slyšet? Chci zůstat tady, rozumíte? A daně jsem si nekrátil, pane Štajne. Pane Cukr, posaďte se, prosím. Děkuju. Pane Popr, jste na řadě. Jeden z nás vás žaloval, tak se hajte, člověče. Ne, nechci. Takhle se sám odsoudíte do transportu. To už jednou udělal, ne? Ať jede a šluz. Dobře. Jestli se pan Popr rozhodl své obhajoby vzdát, můžeme pokračovat. Moment. A obhájce ex offo? Prosím? Každý obžalovaný má přece právo na obhajobu, ne? Pokud o něj ovšem stojí. Pane Popr, dovolíte? Děkuji. Pánové, když jsem poprvé viděl ty, které jsme odsoudili k odjezdu, jak odevzdaně stojí před Šlojskou a čekají, až je pošlou do vagónu, jímala mě hrůza. Tam se člověk stává kusem, číslem. Od okamžiku, kdy vstoupíte do vagónu, jste číslo, jména jsou zakázána. Ale takové jsou předpisy, Janovici.
Za to přece nikdo z nás nemůže. Ale ano, pane Cukr, může. My rozhodujeme. My měníme člověka v kus hmoty. Jakmile zapíšeme jeho jméno na seznam. Ale tento starý muž, on přece... Pane učiteli, prosím vás, pane učiteli. Promiňte, ale... Pane učiteli, já se ujmu obhajoby pana Popra sám. Promiňte. Pánové, zapomeňte na všechno, co se dělo předtím, než jsme se společně rozhodli pro soud. Není to relevantní a nesmíte to tedy brát v úvahu, až se budete rozhodovat, čí jméno nakonec vhodíte do klobouku. Ale pan Popr přece pan Popr, sám... Pan Popr, připouštím se, chtěl dobrovolně zapsat na seznam, k tomu ovšem znovu opakuji, došlo ještě před zahájením tohoto přelíčení. Jak všichni víte, byl jsem to naopak já, kdo obžaloval sám sebe a tím jsem vám snad zřetelně naznačil, jak se máte rozhodnout. Vězte, prosím, že mám dostatek osobních důvodů, abych zítra nastoupil do toho vlaku. A tak pojďme rovnou hlasovat. Štejne, já... Tady je klobouk, skončíme tu teškařici. Já se domnívám, že ještě ne. Ale jak to, jak to, že ale ne? Ale jistě, ano, dejte sem tu hůčku. Takhle ne, Štejne, řekl jste soud, tak spravedlivý soud až do konce. Jděte se vyspát, já už mám ty vaší šlechetnosti až po krk. Říkám vám, že chci jet, tak to pro boha přestaňte komplikovat. Ne. O co vám do prdele jde? A o co jde vám? Nebuďte s divanou, když jste od začátku věděl, že chcete odjet. Říkal jste, že chcete odjet. Asi omdlel. Pane Cukr, pane Cukr, proberte se. Pane Cukr. Rozepněte mu košili. Teď to nesmíte vzdát, pane Cukr, no tak. Je mrtvej. Co tady děláš, ty přiskopy Tomí, co tady vydám, děláš? Říkal jsem ti, pojď sem. Co to vyvádíte, Popre? Musím to udělat. Puste tu lopatku. Sakra, dejte jí sem. Puste mě nenechal. Dědek má pravdu, to ten Čokl za všechno může. Měli jsme mu už dávno useknout palici. Držte hubu, Munku, nebo vám ji už na mou duši rozbil. Tak to jsem zvědavej, jak byste to udělal. Měli bychom odnést tělo, pán. Ještě je čas. Slabé srdce, slabé. Jednou se o něm bude mluvit jako o hrdinovi, který zachránil celý tohle všivý oddělení. Měla slabé srdce. Statečný pan Cukr. Hrdina, který zachránil svět. Wer ist der Hrdina, meine Herren? Na, Herr Zucker. Ist tot? Scheiße. Ja, ich verstehe, denn da haben Sie gewählt, meine Herren. Weit gefehlt. Mrtvý nemůžte in der Zug. Mrtvý tot, nemoc do vlak. Asni? Das ist gegen die Vorschrift. Der Transport ist nur für die Lebenden. Transport ist pro Schivi, Mensch. Verstanden? Die Transportliste ist auch noch nicht komplett. Ich gebe euch noch eine Chance. Noch eine Nummer. Jeden Schießler. Jeden Männer auf die Transportliste und zwar sofort. Der Hund ist noch da. Nelze moralně působit na ty, kteří... Bitte, was machen Sie da? Kteří z nemravnosti učinili mravnost. Halt! Vy splásni! Halt! Ti, co popravili morálku, položte tu pistoli. Musí být sami popravili. Stein! Lasti tu pistoli! Nein! Frida Kaufmanová, 34 let. Herta Kaufmanová, 9 let. Jakub Kletter, 66 let. Fanny Kletterová, 63 let. Antonie Kletterová, 33 let. Janovic Otto, 35 let. Munk Jakob, 20 let. Popr Josef, 75 let. Jiří Singer, 5 let. Marta Polaková, 24 let. Elza Pichlová, 63 let. Flora Eisnerová, 60 let. Anna Brodová, 40 let. Viktor Brod, 51 let. Eliška Hellerová, 59 let. Anna Hellerová, 38 let. Jiri Polišová, 48 let.
Kalahaniško, hoj, ve si ptah, esej peradi chrojnojs, ime jelog nikurej, ve hoj sem jad, aludom boj, i vašoj pa budol jituka, ve kojdomu mudaku jišuma, i maluchim jechupezin, וחיל לירודוי וחזין, ויום רי, הנה יום עדיין, לבכות על צומרון בדין, כי לא ידכי בעיניך ובדין.